Takže já vás vítám u tohohle videa a v tomhle videu bude především o tom, abych objasnil a zdůraznil některé věci, co se týče těch posledních afér, které se probíraly na internetu a podobně. Jo, nebudu dělat nějaký arrogantní obličeje nebo arrogantní slova, prostě to řeknu úplně normálně, tak jak to je. Jo, tak jak jste prostě zvyklí. Jo, šlo o to, že v kapele už nějakou dobu před tím koncem byl docela nepokoj. Jo, a už prostě dlouhodobě mě tížil ten stav, jakým se hraje, prostě ty místa, na kterým se hrajou, a zkrátka některé tyhle místa jsou, jak to mám říct, některé ty koncerty vám hrozně berou, jo? Není to takový to, že prostě dostanete tu reakci, která je potřeba, a ve chvíli, kdy vlastně vy odevzdáváte energii do prázdných řad, tak je to prostě emočně totálně vyčerpávající a z dlouhodobého hlediska vám to začne ubližovat. Alespoň tohle je můj případ, že prostě z dlouhodobého hlediska už vás nemotivuje hrát pro tady tyhle ty akce, prostě se cítíte z toho akorát vyčerpaně a spíš vás štve, že nejtrávíte čas doma s rodinou, prostě místo toho někde skáčete po návěsu, kde na vás přijde 5 lidí, jo, protože prostě akce je domluvená takto a takto, a prostě, když to řeknu na rovinu, radši budu doma s rodinou, prostě, jo, je to pro mě mnohem důležitější investice času, než prostě do podobných koncertů, protože to je podobně, jak kdybych vysílal. Připadá mi to dost podobný, jak kdybych hrál online koncert, jo, prostě po internetu, na Facebooku. Je to dost podobný, protože já k tomu, abych dělal dobře hudbu, potřebuji vidět úsměvy, potřebuji vidět rozjařený tváře, štěstí v očích a podobné tyhle ty věci, které lidi vyzařují, když se baví, když mají z něčeho radost, jo. A na tom online přenosu to nejde, jo. Tam vidíte maximálně reakce, vidíte tam maximálně, co vám lidi píšou, ale nevidíte ty obličeje, necítíte ty emoce. Jo, proto tady tohle moc často nedělám a dost to ubližuje, dost to prostě vyčerpává tu psychiku. A vzhledem k tomu, s čím se léčím, a vzhledem k tomu, na co mám potvrzenou diagnózu, tak prostě si tady tuhle časovou investici nemůžu dovolit. A je prostě pro mě naprosto bezpředmětný a ubližující tady na podobných akcích vystupovat. No a prakticky jsem neměl v plánu nic jiného, než přestat hrát prostě s katapultem tribut, neboť prostě ty koncerty jsou repetitivní a drtivá většina z nich je prostě, neříkám nedůstojná, některý prostě se povedly, byly dobrý koncerty, jo, ale drtivá většina koncertů je prostě skrz známý a to nepřináší nic nového, neposune vás to někam dál. Jo, chtěl jsem prostě nějakým způsobem se věnovat své tvorbě, dělat svoje písničky a prostě zaměřovat se na to, co pro mě má smysl. A prostě ne hrát v úzovkách revival nebo tribut někoho, kdo něco slíbil a nedodržel. A nakonec ještě pro pět lidí. Prostě mám věci, které bych dělal radši než tady tohle. A myslím si, že je svatým právem každého člověka zvolit si, co bude a nebude dělat. Nicméně pak je tady ten faktor, že já jsem před tím koncertem v Hrušovanech na Divišovkou psal klukům, jestli prostě se na to nevykašlem, prostě něco ve smyslu, že cítím, že už prostě nám ujíždí vlak, jo, že stojíme furt na stejném bodě a že to nikam nevede, jestli by nebylo dobrý to ukončit, jestli by to nebylo dobrý skončit s hraním. Jo. Nakonec jsme se domluvili, že odehráme to, co máme, a že teda jako zatím skončíme. A ta debata byla taková jakože na přátelský úrovni, chtěl jsem, aby to zůstalo prostě na kamarádský úrovni, jo, aby i přesto, že přestaneme hrát spolu, jsme jako nepřestali být kamarádi, jo, zůstali na té podobné lodi, a vůbec jsem absolutně neměl v plánu jako jít do nějakých jiný kapely nebo něco podobného vymýšlet, prostě jsem si dál chtěl dělat jenom svoje a investovat čas do něčeho, o čem si myslím a o čem tak nějak cítím sám v sobě, že to má smysl, že to pro mě má smysl, ať už objektivní nebo subjektivní. Jo, takže tohle byla taková ta vsuvka, jenomže potom je tady ta informace, že ten chat, tu konverzaci, kterou já jsem nedávno sdílal na Facebooku, jo, tak vlastně kluci z kapely tenhle chat popřeli, že prostě psali přesný opak toho, co se v tom chatu odehrávalo,
No a samozřejmě drtivou většinu jejich, nebo nechci říct fanoušků, ale spíš takových těch krajních kamarádů, se kterými se znají celý život a který prakticky zhltnou všechno, co řeknou, tak bez ohledu na to, že to absolutně nebyla pravda, ty některé komentáře, tak dokázali ovlivnit docela masu jejich kamarádů. Neříkám, že fanoušků, říkám, že to jsou kamarádi, kteří jsou zaujatí prostě přímo pro ně. Jo, a nemělo to nic společného s nějakou objektivní debatou, prostě to byla snužka keců, který nedávali smysl a působili jako a chovali se a jsou pomluva. Jo, takže prostě dál jsem to nějak neřešil, prostě někdo něco řekl, jo, prostě v baráku si člověk prdne a na dvě ulici dál už se posral, jo, takže takhle to asi funguje. Nicméně faktická debata, o kterou šlo tady v této konverzaci, byla ta, že teda skončíme s hraním, ale odehráme, co máme. Jenomže pak jsme přijeli na koncert Hrušovaných na Devišovku a já už jsem klukům avizoval, že tady z toho nic necítím, že prostě tady ta akce je absolutně mrtvá, jo, že lidi nedávají žádnou energii a že prostě nelze odkud vzít tu energii, abych to těm lidem dal, když se ani kousek nevrátí. Takže se koncert odehrál s tím, že jsem prakticky vypnul emoce, abych prostě nezářil, prostě nejásal a neunavoval se tím víc, než je potřeba. A věnoval jsem se do jako správně zahraných akordů, dobře zahraných sol, dobře zaspívaných partů, jo, a prostě, aby ta hudba, když člověk zavře oči, zněla líp než normálně. Jo, ale zase to bylo na úkor toho, že jsem do toho nedával ty emoce, co jsou potřeba, kde jsem je měl brát. Jo, kde jsem měl brát tu energii na to, prostě na to nebyla. A jestliže dokážete dělat hudbu bez emocí a prostě vám to nevadí, tak je pro vás vhodný asi ten návěs prostě. Ale když chce člověk dělat hudbu pořádně, tak v tom musí být nejenom dobrá hudba, ale i ty emoce a prostě bez odezvy fanoušku to nejde. To dělat emotivně, dělat to pořádně. Takže jsem tam avizoval, že tohle nemá smysl, že prostě se na to vykašlu, protože prostě v tomhletom prostředí hrát nechci a že radši budu hrát doma prostě pro svou přítelkyni. Jo, je to pro mě víc. Jo, je to pro mě víc, když si vezmu Španělku a budu svoji přítelkyni doma drnkat na kytaru a zpívat a vím, že ona mi ty emoce vrátí. Je to jedna ku jedné a prostě to takhle může fungovat celý den. Jo, ale na těch koncertech, kde prostě je 5 lidí, z nich 4 pijou pivo a pátej si povídá sám pro sebe, tak prostě to je vyčerpávající a tak si člověk podívá, co tady vlastně dělám, jako za co jsem tady placený, co je moje role tady s těma lidma, jo, jaká je moje role. Tak jsem s těma lidma ani nekomunikoval, protože prostě neprojevili zájem o komunikaci, jednoduchý. Jo, naznal jsem, že teda skončím a pro zachování svého prostě nějakého psychického stavu a pro svého zdraví, tak jsem se prostě uchylil k tomu rozhodnutí, že s Katapultem Tribute prostě přestávám hrát. A není to nic, ani nebylo to nic proti klukům, nebylo to nic proti pořadatelům, prostě situace byla taková, já jsem v ní nechtěl být. Chtěl jsem mu prostě v tímhle tím z toho jenom odstoupit a proti nikomu jsem nic nechtěl říkat. Proti nikomu jsem neútočil, jenom jsem sám z toho chtěl prostě ven. No. Jenomže další věc, co je taky hrozně důležitá, tak je to, že na následku toho konce, kdy jsem avizoval, že prostě chci hrát důstojný koncerty v závislosti na své úrovni a prostě nějakým způsobem tu hudbu posouvat vejš, protože prostě dobře, není mi 50, mám nějaký potenciál, chci růst a prostě nepřipadám si tady v 26 jako někdo, kdo prostě ještě nemá, kdo už nemá kam růst. Mám kam růst, lidi to říkají, že mám kam růst a ty, kterých jejich pohledy jsou mnohem vyšší než ty moje. Jo, a prostě pro mě je alespoň největším cílem prostě dostat tu hudbu do kulturáku, dostat ji na velký festivaly a na podobné akce, jo, kde prostě lidi přijdou konkrétně na tu muziku a ne něco, aby hrálo do pozadí. Jo, aby se to prostě oplácelo do toho investovat tu energii. Ve chvíli, kdy jsem vlastně přišel s tímhletým prohlášením, se samozřejmě kapelník Jenda pustil do té snužky keců, kterou vám tady někam se pokusím dát, jestli to v tom telefonu půjde. Tak se tady vypustil do vylívání srdíčka na prostě absolutně subjektivně nesmyslný bázi, která nemá nic společného s faktickýma věcma, co se v těch okolnostech dělo.
Jo, a prostě znovu odpovídám jenom to, že zlo plodí vždycky jenom další zlo, jak ty ke mně, tak já k vám prostě. Někdo se zachoval špatně, zachoval jsem se prostě taky tak a jestli mi to hodlá být vyčítáno, tak z toho člověka prostě nic nemám a nehodlám si z něho cokoliv brát. Jo, je to pro mě ztráta času. Jo, zajímají mě názory lidí, kteří vědějí, o čem je řeč, znají fakta a prostě nějakým způsobem se staví k těm faktům a zbytek prostě musí může vykládat, co chce. Jo, samozřejmě jsem tady tyhle ty věci všechny sdílel na stories a kapela dostala strašnou bídu. Moji kapelníci dostali prostě od lidí šílený nářez negativních komentářů, ale jenom v závislosti na tom, prostě, co oni sami prohlásili. Jo, prostě napsali urážku, napsali lež a pomluvu a potom se dočkali docela někdy i docela vulgárních a sprostých narážek na je samotný. Což prostě na jednu stranu mě netěší, protože prostě nechci, aby lidi na sebe byli hnusní, aby se mezi sebou hádali, aby jeden druhý urážel. Je to zbytečný, jo, a neplodí to nic dobrýho. Jo, ale na druhou stranu cítím, jak prostě pocit zadosti učinění, že je to jedna jedna. Jo, prostě, že oni řekli sračku o mně, tak lidi začali vykládat sračku o nich. Akorát s tím rozdílem, že prostě tady tu sračku, kterou oni vykládali, něco ve smyslu, že proč si nenajdu lepší kapelu, vždyť mě ty kluci brzdějí, že na to prostě se mnou nemají a že úrovňově, prostě, že jsem odvalili vejš a podobně. Já jsem na to nikdy nebral ohled, já jsem prostě to bral jako, že jsme kamarádi a že spolu hrajem, ale ono z dlouhodobého horizontu to člověk slyšel tolikrát, že prostě si řekne, že na tom něco asi bude. A ty lidi potom v té konverzaci ve stories to jenom dokázali. Takže jsem z toho prostě vydedukoval, že jde prostě jenom o čistou závist, o čistou prostě zlost z toho, že jsem se na ně vykašlal. Ale já jsem se nevykašlal na ně, já jsem se vykašlal na koncertování, já jsem se vykašlal na to, na tyhle ty akce, ne na hraní s nima. Jo, to, že oni řekli, jo, dobře, končíme, už nebudeme hrát ani ve zkušebně, tak to je věc druhá, to jsem zase nenamítal, že bychom nemohli. Jo, ale prostě stalo se to, co se stalo a samozřejmě v závislosti na tady ten oznamující status ode mě a případný tady ty keci kolem, tak se ozvala kapela Catapult Revival Band ze Slovenska, která hraje velký akce, který má poměrně dobrý, jako dobrý potenciál a hlavně její členové mimo kytaristy, neříkám nic proti jejich kytaristovi, neznám ho, ale zkrátka ten se ke Catapultu úplně tak moc nehodil. Jo, ale kytarista, zpěvák byl dobrý. Jo, nicméně ti dva kluci, basák s bubeníkem, tak prostě to jsou profesionálně hrající hráči, kteří mají perfektně zvládli svý nástroje a oni se mi ozvali s tím, že prostě ať nehrajou pro tuhle úroveň, že prostě můžu jít za nima a hrát pořádný koncerty. Jo, když jsem viděl, jaký koncerty se hrajou, tak prostě mi došlo, že tohle bude asi cesta. Jo, takže až po tom, co se vlastně tady tohle všechno začalo řešit a až po mým konci Catapult Tribute, tak teprve mě přišla nabídka, nebyla jediná, přišlo mi těch nabídek celkem 5. A prostě asi už od začátku jsem byl rozhodlej pro ten Catapult Revival Band, protože to někam vede. Jo, prostě nějakým způsobem ta hudba dostane úplně jiný rozměr, takže se dá eventuálně říct, že Catapult Tribute už není jedna autentická kapela, ale právě nyní je autentickou kapelou právě Catapult Revival Band na Slovensku s Ivanem Miklošíkem. A zkrátka jasno, opět jsem byl nařčen z toho, že to jsem všechno dopředu plánoval, že to je všechno narafičený a že to je podraz a prostě to je už jenom člověk neví, jak by do mě rýpnul, jak by mi cokoliv vyčetl, prostě jenom zášť z toho, že jsem s nima přestal hrát, že jsem šlápl na jejich ego tím, že jsem se na ně v úvozovkách vykašlal. Jo, a prostě rozhodl se, že půjdu dál a shodou okolností mi prostě tady, nebo okolností, prostě na následky toho mýho konce teprve přišly nabídky, až teprve v tu chvíli jsem se rozhodoval, jestli vůbec chci hrát na tom Slovensku, jestli vůbec chci to dál někam posouvat ten Catapult. Jo, sám jsem o tom přemýšlel dlouho a prostě minimálně 2 dny jsem se rozhodoval nad tím, než vůbec řeknu, jako jestli s tím Catapultem Revival Band chci hrát a Bůh ví, jestli zůstane všechno při starým. Jo, takže tohle jsou spontánní věci, které prostě se vyvrbily v ten moment a jakýkoliv nařčení o to, že to bylo předem domluvené, jsou naprosto stupidní a vyvrátím je prostě jednoduchýma konverzacema a hovorem s tím Ivanem Miklošíkem, který mi volal opravdu až po tom, co se dělo na tom Facebooku. A co jsem oznámil svůj konec, takže prostě další lež, která vznikla na internetu, jsem schopný jako vždycky vyvrátit. Jo. Prostě bylo toho moc, stalo se toho dost těch emocí, já se jako svým bývalým kapelníkům nedivím, že prostě jsou z toho smutní, nešťastní, že cítí zlobu.
Jo, ale prostě já nehodlám šlapat po svým osobním hodnocení, než hodlám šlapat po svým potenciálu a nehodlám stát na místě, když vím, že všichni se posunou vejš a jsou třeba mnohem méně schopní. Jo, prostě chyba byla na cestě a tahle cesta nikam nevedla. Cíl je samozřejmě jasně daný a zkusíme to trošku jinačí cestou. Nicméně samozřejmě Podraz na druhou stále pokračuje, vydáváme CDčko a v srpnu vyjde CDčko Cenzurováno, nebo Censored, což je album pro rok 2024 a teď na něm přibyla nová písnička, kterou máme znovu na Facebooku a znovu algoritmus Facebooku předvádí, jak je snadný skrývat příspěvky. Když příspěvky vidí něco okolo 800 lidí, ale reakce nejsou, ty čísla jsou naprosto vymýšlené a příspěvky jsou skryté, ale to už víme dlouhodobě od roku 2021, že Facebook takhle reaguje na, když se člověk snaží vyjádřit nějaký fakta, jo, prostě jsou nežádaný na Facebooku. Vypadá to, že se možná i můj profil bude přesunovat buď na Twitter, nebo na jakoukoliv jinou platformu, kde neexistuje tady tahle role toho administrativního čuzení příspěvku a degradaci prostě před dosahem, jo, takže i na tohle se možná někam z ohledu nějakého času podívám. Nicméně tyhle ty fakty jsem vyjádřil úplně jasně, pokusím se vám sem dát ty konverzace, pokusím se vám sem dát nějaký ty keci, jo, aby prostě bylo naprosto jasný, že většina těch nesmyslů je prostě absolutně ze závisti, ze zlosti a nemá to nic společného s realitou. Jo, já netvrdím, že jsem se nikdy nechoval hnusně, že jsem nikdy prostě nebyl nasranej na někoho, že jsem nikdy neprohlásil nějakou kravinu. Jo, dobře, prohlásil, každý děláme blbosti, občas každý meleme kraviny. Jo, ale jsem ochotnej a jsem schopnej se za takovouhle věc prostě omluvit a nedělá mi problém, když řeknu, udělám blbost, říct, hele, sorry, to jsem posral. Jo, nemám s tím problém, ale ve chvíli, kdy prostě to lidi odmítají dělat na mou stranu, tak já to k ním přestanu dělat taky, takže se odmítám omlouvat těm, co o mě psali nesmysly, přičemž věděli absolutní kulový. Nehodlám se jim omlouvat a oni tohle stejně neuvidí, protože pravděpodobně jsou v blocklistu a nemají k tomu ani přístup, takže maximálně, jestli se z toho uvidíte na YouTube, tak vám se neomlouvám. Omlouvám se fanouškům, kteří chodili na ty koncerty Katapult Tribute, kteří chodili poslouchat tu písničku a podporovali nás, tak omlouvám se těm, kteří vydrželi do poslední chvíle a i po oznámení mýho konci pochopili, proč ten konec přišel a nemají na to hloupej názor, nemají na to názor, který popírá fakta. Tak těmhle lidem se omlouvám za svůj odchod, ale zbytku ne. Zbytek si s tím vybojujte sami a jenom na vás, jak se srovnáte s mým úspěchem. Jednoduchý. Takže já se s váma loučím a u dalšího informativního videa nebo jakéhokoliv dalšího videa zatím ahoj.